přírodního kamene. Součástí této dodávky je záruční list, který se skládá ze záručních podmínek, montážního listu a druhého montážního listu, kde jsou přesní rozteče. Další součástí dodávky je záruční list se záručními podmínkami, s montážním listem a potom s listem, kde jsou rozteče děr. Další součástí dodávky jsou montážní držáky, na kterých se topení z přírodního kamene zavěšuje, včetně 2000 plechů. K montáži topení z přírodního kamene budeme potřebovat vrtačku s vrtákem o průměru 10, tužku, možníky, dílka podle síly zdi, šroubovák na připojení, klíče, buď to ráčů nebo 13 klíč, metr a přesnou vodováhu. Topení z přírodního kamene se může montovat buď to svisle nebo vodorovně. V dodávce je přizpůsobená montáž topení z přírodního kamene na svislou montáž. Tady budeme provádět svislou montáž, kdy jednoduchým zaměněním držáku nebo držící matky a dilatační matice můžeme přistoupit k montáži. Výměna je velice jednoduchá, dotáhnout jenom rukou, nepoužívat žádný násilí, žádný klíček. Na přesný rozteček děr si můžeme buď to změřit přímo na topení, anebo podle montážního listu. Záleží podle jakého druhu topení. To je blbost. Vybereme si vhodnou výšku topení tak, aby nám zakrývalo připojovací krabici. Připojovací krabice je střed topení, takže když rozteč má 30, naměříme si rozteček. Uděláme si vodorovní disky. To dáme hladítkem, uspůsoben na svislo, jeden na vodorovném. Nesmíme zapomenout na jistící plechy. Takže přijde držák, jistící plech a šroub. Práčnou šrouby dotáhneme. Pomocí metru zjistíme rozteč. A za pomocí vodováhy zkontrolujeme vodorovnost. Uchycení. Připojíme do připravené připojovací krabice. Já udělám závěrnou připojovací krabičku. Tak, připojovací krabička. No. Připojení topení k síti by měl vždy provádět odborník nebo odborná firma.
zakládáme a zase zavřeme. Potom můžeme přistoupit k zavěšení topení stříbrného kamene, což je zase velice jednoduché. A do připravení držáků zavěsíme. Přešívající kabel nikdy nezpracujeme, ale kabel zmotáme a strčíme za topení. Je to z toho důvodu, kdyby se vylilo, tak se to topení nechá svěsit, klidu položit na zem. Tak. A tím je montáž topení stříbrného kamene hotová.